Tak zvoníme. Ole, to je vyzváněcí tón. To je horší už jenom Maxim Turbulence. To dáme na potichu tohle. No. Dobrý den, pane stínový ministře. Já jsem Mikuláš Uček z Late Night Show. No, chtěli jsme vám říct o tom světovém úspěchu té české hry Kingdom Come Deliverance. Ano, nová česká hra. Že podporujete vše české. Ha, to vám chválím, to já taky. No. 540 tisíc lidí vás volilo. Už mi to říkal. No, kež by si tu hru koupili všichni, to by bylo dobrý. Je to hodně lidí, no. Tolik jsme měli tenkrát hejtů pod prezidentským videem. Ne, to nemůže být ta stejná parta lidí, určitě ne. Proč volám? Kvůli té počítačové hře. České, ano. Kikoko? To vás asi přiotrávil s kaženým sushi, ten váš boss. Ne, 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 ta výslovnost není úplně dobrá. Kingdom Come, ne Kikoko. Bych tomu učiteli angličtiny asi tolik neplatil. Jo, vy mu nic neplatí. Jo, žádného nemáte. Ne, tak to je jazyk na ústupu. Tím mluví jenom 90% světa, jasně. Ruština, že vám jde. Zrástuj. No. Vás prasitelný znak, dobrý. Karandáš, tuška, to si taky pamatuju, to je neuvěřitelný. No hlavně nic nepodepisujte, pane ministře, prosím vás. A hlavně se nikoho nezvěte, jo? Děkujem, to dopadlo naposledy hodně špatně. Musím mluvit pomaleji a v krátkých větách. Ne kvůli vám, kvůli němu. Milo, volám kvůli té české hře. Jak kdo to zaplatil? Část fanoušci na Kickstarteru, no. To je jedno, co to je. A z části Bakala. Ten Bakala, no. Arcidémon, to nevím. Tak jeho stíhanej nebyl, na rozdíl od půlky vaší vlády, no. Ano, je možné, že část peněz toho výdělku půjde panu Bakalovi. On zaplatil celý vývoj, no, to byl docela velký risk. Jak mám vědět, co si za to koupí? Taky to kapitalista, asi doutník. Ne, OKD už si nekoupí, do toho se nepožene. Navíc jako ta hra stojí litr, kolik z toho má. No. Ježiš, pane stínový ministře, ale jsou otázky. Já nevím, co si za to koupí. Třeba lanýže. Ne, lyže má asi. Lanýže, to je taková houba. No, to se kupuje. Prej, proč si to nenajde jako každý slušný člověk v lese? To neroste vedle křemenáče. Ne. To chytaj, to loví, vyndávají speciální prasata. No. Ne novinářský prasata z ekonomie. Skutečný prasata, no. Chro, chro, chro. Co to za zvuk, pane ministře? Vy u toho přimasturbováváte? Je zase se zasmál. Já jsem vás asi neslyšel, se zasmát ještě. Ale tam mám radost, že máte dobrou náladu. Rozhodně. Že si tu hru stejně koupíte? Tak to mám radost. Ale teďka jste u nás teda hodně jako se zvednul. Respekt. Ty vole, to je asi zakázaný slovo v tom jejich hudu. Já nemyslel ten časopis. Ježíš, a Bakalu taky nech, tedy ti to pán v letech. Ne v letech jako v koncentráku, jako že má věk, že je v letech. To nebyl pseudokoncentrák, ty primitive. Víš, kolik tam umřelo lidí? Že když takhle, tak prý tu hru zakáže. Milo, ty vole, já jako stínový ministr tu hru nemůžeš zakázat. Aha, zatím. Zatím. No. Tak zatím. Co jsou věci, jo? Jsem nežel. To je blb, ty vole. No to by jeden vypěnil prostě, no.